Přátelé, zvu vás na naší tradiční konferenci Kam kráčí digitální sítě 25. dubna v Olomouci. Jako každé jaro se potkáme v tom největším meetingu telekomunikačních a digitálních společností a budeme mít možnost se podívat na program, ve kterém budou technologie, ve kterém budou zkušenosti, ve kterém budou vize a všechny další body programu, na které se těšíte, o které jste si řekli v dotazníku.